Takže technická pauza je vyřešená a máme tady Knife Round. Uvidíme, jaký tým vyhraje a bude mít volbu strany. A vidíme, že Gunman vyhrál jednoznačně Rainbow Dash Army, takže uvidíme, jakou stranu si vyberou. Podle mě by si mohli vybrat teoreticky CT, jelikož to je zase CT mapa. Každopádně za T se dá uhrat taky pěkně i ta první půlka. Takže Rainbow Dash Army zůstali u CT, jak se dalo předpokládat, a uvidíme, kdo si urve první kolo. Předpokládám, že bude klasický buy, asi nakup vest, možná nějaký granát, ale uvidíme, necháme se překvapit. Můžeme nabíjet normální klasický rozběh 2-3. Tak kde smokuje mid a... Vidíme, co vymyslí, můžeme vidět, že hračička vybíhá přes API a... Tady postřelí a... O, ale Yugi dává krásnou hlavu pilníkovi. A, ale stahují to na Bčko, kde je jenom jeden hráč. Takže myslím si, že tady toho teroristi měli jako bojovat. A Foxy posílá hlavu na hračičku a Mikis zabíjí agresa. No, tady to musí bylo jednoznačně pro Rainbow Dash Army. Může být první buy, takový lehký force, něco půl na půl s tím, že vlastně bude, vidíme tam MP90, teda s tím, že vlastně tam vidíme scout ze strany Kikina a normální vždycky lehký force ze strany teroristů. Každopádně to vypadá, že hračička tam byla trošku neplechy s tím, že vlastně dva hráči na midu si tam přestřelou s ním a nemohli ani budu trafit. Pilník zabíjí Jujiho. Pilník zabíjí dalšího hráče. A momentálně vidíme, že stahujou na Bčko, kde jsou dva hráči přichystaný, jeden Foxy tam je s tou P90, co by tam mohl na... To bylo asi jednoznačné, když neměli vůbec killer, neměli vůbec nic. Takže teď uvidíme první kolo ve full buy ze strany jak teroristů, tak CT. Takže uvidíme, kdo si urve, jestli si Rainbow Dash Army ve třetí kolo, nebo Infotbola si urve první, ale můžeme vidět, že jeden hráč Rainbow Dash Army je AFK. Ale hračka nahitoval Kikina na midu. Andrew si pěkně vytáhl ten banán, tak uvidíme, jestli tady dá nějaký open na Bčku. Vidíme, že Rainbow Dash Army to na tom hračku, na tom Bčku hrajou velmi defenzivně a čekají si čistě jenom na výběh teroristů. Uvidíme, jestli Jonas tady nějakým způsobem zkusí vytáhnout 190, ale myslím si, že si to radši polí z toho balkona a počká si nějakou výběh a nebude skutečně riskovat. Ale agres zabíjí Mr. Donata. Plem si tak trošku otvírají Ačko, ale vypadá, že se k ničemu ještě neschyluje a neustále čekají na nějaký popřípadě další open, nebo až se naskytne nějaká možnost na dobití nějakého sideu. Samozřejmě můžeme vidět velice opatrnou hru z obou stran. Nikdo nechce riskovat produ v tomhle zápase a ztratu nějakých zbytečných kol. Je vidět smokování Bčka, rozběh Bčka a
uvidíme, jestli si pohlídají pozici, kde kempí Mikis, ale o, Mikis dává krásný double, ale Agres pomstila své spoluhráče a hračička za máme tady dobitý B-side. Ale teroristi nestíhají plantovat bombu a tady tohle je kolo pro Rainbow Rush Army. Byla to velice, velice škoda, protože takové krásné dobití a potom taková zbytečná chyba, no, co se dá dělat. Co se teďko momentálně vyřeší info od Boha nebo té strana s tím, že vlastně tam vidíme dvě AKčka a nějaký Force. Fox je zase opět AFK. Takže bude oni půjdou rychle vyběhnutí Bčka. Vypadá to na rychle vyběhání Bčka s tím, že můžeme u Miky se opět vidět AVP. Každý se dělá na minulý západ, hračka posílá krásný kill do smoku na Miky se, tím pádem vlastně Vipo mají minus a mají úplně čistý plant, ale Foxy zahrál krásně. Můžeme tady vidět situáčku 1v3, kde Foxy má Vipo. Podle mě to bude určitě safe, podle mě bych to savenul, není jako takhle důvod to pushovat, když mají vyhrané 3 kola. A prakticky nulový bar. Nemají peníze, každopádně Fox to hrál svým stylem. Ztratili vlastně první kolo a stavě teda 3-1. A takže můžeme vidět, že Rainbow Rush Army bude muset do nějakého eka, nemají ani vesty. Podle mě, jak vždycky říkáme, tak budou chtít urvat nějaké fragy určitě a vzít nějaké zbraně teroristům. A mistr... Aha, máme tady Rush mid. Vidíme nějaké granáty. A, ale vždycky půjčá personálovou na Yu-Gi-Oh a mid za Rush kill na... Víme tady dva hračička. O, krásné dvě hlavy od hračičky, tohle to je vydané. Vidíme Kikinzao, ale hračička už si to pohlídal a ukázal nám krásné tři fragy. Každopádně ekonomika na obou stranách teď bude celkem vyrovnaná. Ale můžeme vidět takový lehký force buy ze strany Rainbow Rush Army vlastně. Oni to hrajou strašně moc defenzivně, co týče toho, fakticky oni mohli pušnout něco. Hrdička dává první kill na Mikise a můžou v klidu rozběhnout Bčko, jelikož tam jenom jeden hráč, ale pomalu se všichni stahujou přes CT na to Bčko. Každopádně teďku mají Ačko prakticky úplně volné, je tam jenom jeden hráč. Tam jenom jeden hráč na longu, kde vlastně jak kdyby nemá prakticky co udělat, jelikož má pouhé USPčko. Víme, že to všichni stahujou zpátky na Ačko, je to situáčka teda 5v3. Prakticky nemají šanci to co udělat, ale tak necháme se třeba překvapit, třeba něco Don't vymyslí, nevím jestli hračka si to hlídá, ten smoke, hračka je zkušený a ví, že to může taková situace nastat. Každopádně tam má blízko sebe jednoho hráče, tělo na tělo a Kikin mu dává hlavu. Nevšel teda, nevšel na Kikina. Další kill, každopádně se situáčka, ve které by teďko momentálně asi savenout to AKčko, nepušoval bych to nějak. Ano, jde to savenout, každopádně nemá důvod, jak by takhle pušovat, nemají vůbec peníze, nemá vůbec nic. Není tam šance, jako je to 1v3 s tím, že oni vůbec jak kdyby nemají ani důvod tam na tom sajtu být, protože je jasný, že to bude saveovat, když nemají peníze. Vidíme, že info od Boha se teďkom trošičku vyrovnává a už stav z 3-0 je 3-3. Okay. Takže my můžeme vidět, že oba dva týmy mají konečně full buy, ale můžeme vidět další pauzu. Možná taktickou, možná nějakou technickou. Uvidíme. Musíme si počkat.
Takže pokud si rozebereme minulý zápas, tak Mikis tam zahrál pěkně s tím Vipem a můžeme opět vidět, že tady má zase v ruce Vipo. Já bych ho poslal osobně asi na to Bčko, protože oni to Bčko vybírají celkem často. S tím, že on to Bčko dokáže podržet a poslal bych ho tam s někým, prostě kdo ho dokáže okamžitě pokryt nebo prostě refragnout. Ok, takže pauza nám končí a uvidíme, co Rainbow Army vymyslí za CT stranu, jestli ubrání svoje sajty. Budeme vidět klasický 3Ačko, jedno určitě půjde na mid a 2Bčko. Ale tady tohle to vypadá na jasné Bčko v podání info od Boha. Enter smoke je CT, no nepovedený smoke, nevadí, někdy se stane. Sajtu. O, ale Miky zkusila krásný frag, jak jsme říkali, s Vipem to fakt umí. Nebo má formu každopádně. Uvidíme si. O, ale krásný frag do flashe, ale to je na jiného hráče. Ale to se taky počítá. Jasné. Jestli máme tady situaci 3v1, víme si tam tady něco vymyslí ještě, každopádně věřím mu. Ale se tady nahitováno. Až nevadí, škoda, Pilnik ho ukončuje a Rainbow Dash si připisuje čtvrté kolo. Myslím, že Mikis tam zase urval krásný frag s tím Vipem, ale krásný frag do flashe, ale bohužel nevyšlo to. Můžeme teďkom vidět lehký buy, full buy, zároveň force buy ze strany teda infa od Boha, každopádně bych... Vidíme, že oni nechali bombu na té spawnu prakticky a vybíhají. Podobně se chtěl otevřít nějaký ten side a potom se pro tu bombu dát okamžitě plantnout. Vidíme vlastně klasicky rozestavení z té strany, vlastně je tam 3 na A, 2 na B. Mají to hrát to hodně defensivně, nemají důvod pušovat, vyhrávají teď sice o jeden bod, ale nemají důvod vůbec pušovat. Počkej si pěkně, ti hráči musí přijít sami na ten site. Každopádně, vím, že oni se pomaličku dostávají UG a ostatní jeho teammate se pomaličku dostávají na ten, přes ten mid, vybíhají mid. Andrew zabíjí jednoho hráče, Kikin ho pomstí, Kikin zabíjí dalšího hráče. Donut zabíjí Seržu a vidíme tady teď momentálně situaci 2v4. Tím, že vybíhají teda na Bčko. Můžeme Foxyho vidět. Foxy je okamžitě mrtvý hned. Mikis posílá první kill na Storma, ale z levé strany je ještě jeden hráč a hráčička si ho teda pohlídal. A je teď situáčka 1v2 s tím, že všichni hráči mají HP, ale Donut si pěkně refragnul svého teammatea. Můžeme mít určitě čas, Diffusky má. Můžeme vidět, že to bylo velice těsné, protože Dunutovi zbylo 6 HPček. A můžeme vidět, že ekonomický stav teroristů není nejlepší. A že jdou lehký force buy, mají tam nakoupené nějaké vesty, pistolky, nějaké flashe, smoky, tak uvidíme, co vymyslí. Myslím si, že to bude rychle Ačko přes API. Nějaké smoky a pokus o urvání fragu a plantu. Samozřejmě nejlépe vyhrání kola. Každopádně můžeme vidět, že Mikis má opět to Vipo, opět to svoje slavné Vipo, za kterým dává pěkné killy. Ale hráči mu tam rychleji vybíhají. No ale teda zabijí Jugiho, ale hráči vyskakují z balkonu a zabijí Mr. Donata. Ale má tady 4v1 a myslím si, že tohle z toho už je jasné.
jak jsem říkal, Kikin ukončuje Andrew a další kolo si připisují Rainbow Dash. Můžeme tady vidět, teď uvidíme první kolo v tomhle zápase, kde budou mít oba dva týmy full buy. S tím, že jsme zvědaví, co teda si ta strana vybere a na který side si teda vydá. Takže podle mě to bude zase opět to jednoduché Bčko, s tím, že to Bčko jim pořád vychází a není tam žádný problém. Každopádně bych toho Mikey si trošičku vytáhnul. Vytáhnul bych ho trošičku jak kdyby víc z toho sajtu, aby měl větší kontrolu na ten sajt. Každopádně to tyko mají tam krásný crossfire, tím pádem fakt se tam zkouší trošičku pikovat, zkouší tam pikovat na ten, na to Bčko, na ten banán. Hráči s banánem se teda stahujou a vypadá to, že půjdou možná na A. Serža teda posílá hlavu Donutovi. Vím, že Kikin je na takové neobvyklé pozičce, ale nevyužil ji vůbec. Juji ho prostě zabil jednoduše. Juji zabít dalšího hráče a mají teďkom celý side sami pro sebe. Takže Mikey se teda vrací z toho Bčka přes CTčko. Každopádně bych to hodně savenul, protože je škoda jim nechat zbraně, když to je prakticky situáčka 2v5 a oni to savenou teda. Okay. Vypadá to, že Foxio se tady snaží ještě urvat nějaké fragy a nepovedlo se mu to, hračička ukončila, ale Mikey samozřejmě s AVPčkem posílá refrag na hračičku a určitě půjde saveovat a pokud si ubrání tu pozičku na spawnu. Mikey si urval nějaký frag, co AVPčka, ano, urval ještě další zbraň a máme tady a vidíme, že ekonomický stav týmu Rainbow Dash, někteří hráči tam peníze mají, někteří mají méně peněz a myslím si, že si tak navzájem něco pokupují a složí nějaký ten buy. Vidíme, že Pilnik má jídla, nějaké granáty, to jsou samozřejmě všichni a tím se smokuje ten mid, co za mě nějakým způsobem se stavil pro jistotu a samozřejmě zase vidíme extrémně defenzní play od CT strany. A Mr. Donald tady vytahuje ty upy a uvidíme, jestli tady dá nějaký frak. Ale vyběli ho ve dvou, to byla krásná spolupráce. A Mr. Donald neměl žádnou šanci proti dvou hráčům. Takže hráči pod boha tady čekají na nějaký další open a ještě neví úplně, co budou vybíhat, jestli to Bčko nebo to Ačko. A Andrew tady čeká na nějaký ten pick, aby mohl pro svůj tým urvat ten open na to Ačko. Můžeme vidět, že dva hráči jsou na longu, na shortu není nikdo, takže teoreticky, kdyby hráči Infot Boha běželi přes ten short, tak mají dobrý side. A můžu si plánovat. Jo, ale Andrew poslal krátkého kapulika, ale Kikin ho refraguje, Zermid a... Ale hráči Infot Boha, to byl takový ten fake bait a hráči vybíhají Bčko. Tam je jenom jediný hráč s AVPčkem, tam nevím, z tady té pozice, jestli s AVPčkem tam něco zkoumá, ale určitě musí počkat na své teammatey. Vidíme, že jeden z Foxyho jde z CTčka, jde z banánu, ale Kikin poslal krásnou hráčičku a má tady situaci 3v3. A uvidíme, jestli tady uvidíme nějaký pěkný retake ze strany CT. A nebo to bude... Ale Mikey posílá do... Tam můžeme vidět dva hráče na jedné pozice, kteří si to pohlídali. Juki urval tři hráče a tady tohle to byla zase skvělá spolupráce. Jde vidět, že hráči Infotbo hrajou velice týmovou hru a že si navzájem pomáhají, pikují ve dvou, tak jak to správně má být. Samozřejmě Counter-Strike je týmová hra.
proti tomu to můžeme vidět teda normální klasické echo ze strany CT. Každopádně tady teďkom urval Donut dva fragy a má zbraň. Může urvat třetí frag na longu, což se mu nepovedlo. Každopádně dozad Mickey s malem nevyužil situačky, že mohl někoho zabít dozad. Ale toto bylo krásně zahrané kolo ze strany CT, to jako to se nedá popřít, protože momentálně jako v eku zabít doma je full bite. Prostě tři teroristy je opravdu pěkně zahrané, každopádně by to bylo. Serge mu posílá hlavu. Samozřejmě souhlasím s tebou, bylo to určitě úžasně zahrané kolo ze strany CT. Granáty tam udělali svoji účinnost. Tohle zase vidíme baj z obou stran a... Mně, že tato hra je velice vyrovnaná, zatím je to 6-6 a... A vidíme dva hráči, kteří vybírají banán. Flash tam oparče, ale Agre zabije Mikese, který byl flashnutý. A myslím si, že tady máme dobité Bčko. Samozřejmě, ještě tam není dopravená bomba, takže CT můžou nějakým způsobem odvrátit ten provedený útok skrbe a agres zabití a Pilník refraguje svého spoluhráče pomstívá, ale tohle je 4v1, tohle to určitě si už pohlídají, myslím si, že místo Donace ani o nic moc nebude pokoušet a půjde pomalinku saveovat, ale no, tak tohle to, co si budeme povídat, to bylo zbytečné, ale tak chtěl vypo pro svůj tým, to se dá samozřejmě chápat. Uvíme teďko momentálně CTčka vymyslí s tím, že tam mají normálně klasické echo, ale bych to force, menší force, že bych to prostě vyběhl normálně klasicky na ten mid a jim si to už jedno povedlo, mají lepší buy než měli předtím. S tím, že vidíme jednoho na Bčku a už teda běží, už se stavuje další na to Bčko. Klasika prostě je dva na Bčku, tři na Ačku. Takže ten granát byl celkem dost účinný na Foxy, jo, který má na 3, který byl nahitovat na 36 HP a hračička ho teda zabíjí. Jaggy dab, krásný, prostě dával krásný kill s tím VIPem. Takže budeme vlastně šlo o ten, že CT strana měla pouze Force. Andrew posílá hlavu na Donuta. Že Storm posílá na pilníka další lavu a kolo je v jejich prospěch. Takže máme tady poslední kolo první poloviny, takže Rainbowers určitě nakoupí všechno, co můžou. Samozřejmě, není důvod šetřit peníze. Aha, mají full buy, vlastně oni měli echo, já se omlouvám, jsem zapomněl. Takže vidíme tam i dvě VIPa, což může být velice účinné, jestli jedno VIP půjde třeba na to Bčko, jedno na Ačko, tak myslím si, že to budou mít trošku těžké, ale uvidíme, kdo tady vyhraje souboj AVPček na midu. Ale tady to bylo těsné, to mohlo být ale Juggy zabíjí Kikina, hračička zabíjí Mikise, Fox to posílá, samozřejmě refraguje a zabíjí hračičku. Andrew dává open na Bčku a Bčko je čisté, takže samozřejmě tohle to už bude dobité Bčko, ale samozřejmě hráči info od Boha to neví, že tam nikdo není, takže furt si čeká. Vidíme Egrese, který zabíjí Mr. Donata a hráči teroristů si teďko můžou vybrat, kam vlastně půjdou, ale vypadá to, že radši jdou to Ačko a můžeme vidět pilníka v knihovně, který se pokusí možná o nějaký klač, možná píč o nějaký, určitě o nějaký klač, jasně, to je poslední kolo, takže nemá důvod sejvovat a prostě musí do toho naplno a vyzkoušet nějakou krásnou akcičku. Spoku, ale tohle jste si pohlídali. Teroristi a urvali deváté kolo. Mě, že CTčka sice vyhrávali 3-0, ale jim for boha to krásně vyrovnalo. Takže můžeme vidět za stranu teroristů, co se týče poměru killu a úmrtí hračičku, který rozhodně dominuje v celém zápase, takže určitě job, dobrá práce. A uvidíme, co nám předvede ze stranu CT, jestli si to nějakým způsobem udrží, nebo ještě zlepší ten poměr. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak můžeme tady vidět statistiky. Procentuální
procent headshotů, jako kdyby. Na každopádě teď máme tady další polovinu tohohle z toho zápasu. S tím, že uvidíme, kterou tady Sainci Rainbow Dash Army teda vybere. Vypadá to, že budou běhat second mid s tím, že půjdu na Ačko přes short. Bude to normálně mid to A. Každopádně na Ačku vidíme pouze dva hráče, s tím, že ten jeden hráč, který na tu CT, tak je vlastně připravený jak kdyby retakeovat jak na Ačko, tak i na Bčko. Nevidíte, hráčička si teda pohlídal, ale to vlastně Sergio poslal. Žádí poslal další hlavu na Foxyho. Mikis posílá další kill na Andrew a tím pádem mají ten site celkem otevřený a vlastně už plantujou. Jackie posílá krásnou hlavu na pilníka. Takže Storm jde zezadu, pěkně ze shortu, nikdo o něm neví. Mikis je pěkně na siteu, na defaultu. Každopádně jeden hráč je v midu a... Je to všechno na Donutovi. Donut teďko může se postarat oběhnu na celého svého týmu s tím, že ale on ten plan drží, každopádně. Tyhle CTčka logicky měli defusky, takže tohle to jim určitě pomohlo k urvání toho pistolkového roundu. Uvidíme, vypadá to, že teroristi jdou do nějakého force buye a pokusí se to odvrátit. Takže vidíme, že to bude asi čistý rush B. Všichni jsou na banáně, jeden čekuje ten mid, samozřejmě záda, tohle je logické. A hráči Info 2 se stáhli na to Bčko, jeden je v sideu, ne, ale můžeme vidět dva krásné rychlé openy a tohle je dobité Bčko. A tohle si myslím, že se už bude složitě retakeovat, jelikož hráči Rainbow Dash Army se tam už jako kdyby udělali si pozičky dobré a můžeme vidět, že... A to byl blbý timing, to byl špatný úplník a jde vidět, že byl toto potrestán, ale posílá dva krásné fragy, máme situaci 3v3, můžeme vidět, že Andrew má málo HPček, ale tak tomu snad nebude bránit nějakým pěkným fragům. A skina hračička, krásný skill z P90, ale hračko udělal pěkný transfer ze strany, jak kdyby toho sajtu, okamžitě na ten banán. A tohle to si myslím, že budou stíhat, ano, tohle to ne, nestíhají, omlouvám se, je to obrovská škoda, protože hráči hledali bombu, nevěděli kde je, ale tak, samozřejmě. Takže by to byl krásný retake ze strany teda CT, protože vlastně byla to situačka 5v3, pokud se nepletu. Ano, ano. Což bylo jako krásně zahrané, že to vlastně oni zabili prakticky celý T-team a vlastně jak kdyby se snažili skoro plentovat a skoro se jim to povedlo. Každopádně vidíme teda z té strany opět nějaké ty pistolky, je to takový lehký force. Ještě tam můžou urvat a Jackie teda urval jeden frag na Mikise. Ještě bylo neuvěřitelné, kolik rushů midu tady jsme viděli už v tom vlastním zápase. Počítám, že 3-4 určitě. Určitě plník je tam za tím dřevem, jak bylo jak. Tak jsou barely každopádně. Myslím, že si teroristi už by tam, pohlídají. Kdyby tam třeba Jackie zkusil nějaký ten... nahitovalo pěkně, pěkně no. Nahitoval na 18 HP. Takže to si určitě už se pohlídají a jdou saveovat. Nemají důvod nějak jakože pikovat nebo pushovat něco, když vlastně mají, nemají ani diffusky, nemají vůbec nic. Přesně tak. Storm může savenout aspoň nějakou tu vestu. A Akačko tam mají, takže myslím si, že jak už říkal, jako tak půjdou saveovat. Víme, že hráči Info 2 je hledají a... Jo, to já omlouvám se, Rainbow Dash Army je hledají, ale podařilo se jim to savenout. Máme tady nějaký bias toho strana, ale Info 2 tam má 3 pistolky, 4, jedno AKčko. Takže je to vlastně takový lehký force buy. Uvidíme, co tam Jaggy zanda s tím AKčkem, protože určitě na něho tím spoléhá, že tam něco otevře s tím AKčkem a pomůže týmu minimálně urvat nějaké ty killy a zhoršit tak ekonomiku Rainbow Dash Army. Pokud si pošlenujete, teď kdyby se rozhodli jít na Bčko,
tak mají úplně easy win. Na Bčku není ani jeden, na ani jeden CT, prostě nikdo, tam není absolutně nikdo. Tak, bohužel hráči nemají X-ray jako my tady v komentátorském studiu, takže... Takže to vlastně vůbec nevíte. Ale... Bohužel jdu zatím tou špatnou cestou a jdu na Ačku, kde je stack celého týmu a vidíme Storma pod střechou. A tak, ale Storm posílá krásný kill s Deaglem a... Když bude CT strana, už ví, že to je Ačko. Přesně tak. Ale T strana pořád neví, že tam jsou všichni stackry. O, ale Juggy, jak jsem říkal, to je na něho, ale... Byly krásné refragy a... Ale... tak to bylo dobré. Musím smeknout před CT stranou, jak to uhlídali. Samozřejmě jim přidalo to, že byli staknutí na Ačko. Na Ačku a měli... takovou výhodu. Můžeme vidět force buy ze strany té strany. Každopádně teď vidíme, že budou vybírat agresivně mid, že budou mid tu A zřejmě, protože mají u sebe i bombu. Víme, že hráč se zastavili před smokem. Vypadá to, že jeden hráč bude asi vybírat balkon, ostatní budou vybírat mid a můžeme vidět, že nemají ani hráči Rainbow, že nemají ani vesty, takže myslím si, že tohle to je zase maximálně tak udělopanství, že nemají ani smoke na tom plánu. To je prostě clean and easy, tady toto. To není žádný problém, jak kdyby, že oni nemají vůbec nic, mají. Určitě ne pro hráčičku, je vidět, že má formu dneska. Což paní Jackie už myslou dva. Tak rozabí Kikina. O, ale Mikis krásně zabíjí Juggyho a aspoň urval nějakou tu zbraň, což je... Pilný krásnou hlavu na Seržu. Krásně na Nika. Takže máme situaci 3v2 a... O, a vidíme Andrewa, který zabíjí Mr. Donata. To si myslím, že si připočíte, pokud nám nepředvedl, ano, nepředvedl na ní ani klač. Takže... To nikdy neměl ani moc prostoru, no. Jako... Vidíme, že 12. kolo, jako ekonomický stav, Rainbow Rush není dobrý. Ano, je dobrý, takže mají doma na full buy, to bude vyrovnané, ale myslím si, že tohle kolo bude pro ně velice důležité si urvat pro sebe, protože 13. kolo, co si budeme povídat, to už je takový ten úvozovka kritický, nebo skoro kritický stav, kdy už... Chybí potom jenom 3 kola a prostě tak, je vím, že konec, že? Potom přijde Echo, prohrajem kola a už to survive. Já si myslím, že pokud teďko momentálně prohrajou Rainbow Dash Army, tak nemají šanci už potom nic vyhrát, nebo už to potom nebudou mít šanci, protože budou muset jít buď Force, nebo Echo, a pokud ten Force nebo Echo nevyhrajou, tak potom už nemají vůbec šanci, protože už bude 14. kolo s tím, že zase budou mít na nic spy, úplně k ničemu, a vlastně jim fullbuy bude mít úplně hodně peněz, tím pádem budou mít fullbuy na 100%. Nějaký popflash? Ale tak. Krásné hity do smoku v podání. Foxy se nezdá, ale každopádně, pokud my jsme slyšeli teda ten rozhovor, tak vlastně tým kapitán od Rainbow Dash Army řekl, že vlastně to bude clean easy 16-0 předtím vlastně proti týmu Biceps. Každopádně to nebylo 16-0, bylo to 16-7 a teďkom vlastně už mají 8 bod. Takže to můžou momentálně pořád vyhrát, není problém to vyhrát jako takhle. Jako nic není ztracené, že to takhle řeknu. Ne, tady to kolo musí samozřejmě vyhrát nejlépe pro sebe. Vidíme, jak se poberou s tím Bčkem, tady vidíme nějaký speciální smoke od Juggyho. Ale Rainbow Dash Army vybíhají Ačko, kde je sám hračička, uvidíme třeba formu, ale budeme mu věřit, že nám tady předvede nějaké krásné hlavy. Ano, hračíka posílá kill na Mikise, ale Kikin ho ukončil s AWPčkem. Čas mají na plant, ale měli by... máme tady situaci 3v2 a... Tohle by byla škoda, kdyby si to Rainbow Dash Army nepohlídali. Vidíme tady situaci, a to byl timing tohle, ale... Serge,
Malem ho nedal. Když mě v pitu vidíme Foxyho, ale... Myslím, že by hráči Rainbow Shark měli hrát hlavně na čas, Jaggy, ale pěkně. Už není čas a Jaggy chce polídat AVPčko. Víme, jestli tady bude, ale víme, že obou dvou hráčů se moc nechce do toho fightu, protože oba dva měli samozřejmě AVPčko, to je velice důležité na Infernu vlastnit ve svém týmu. Inferno je mapa plná obrovských dálek, takže AVP je na to velice ideální. Můžeme vidět Juggyho, který jde velice ofenzivně ten banán, ale už to stavuje do sideu, hodil tam nějaký granát, který sice nikoho nehytl, ale nevadí. Je Mr. Donata, který tady bude chtít okusit nějaký ten open, ale vidíme krásný flash, který zahnal Agrese do sideu. Agres posílá kill na Mikise a smokuje si to, aby nějaký způsobem zastavil ten postup do B-sidu. Jde vidět, že teroristy to celkem zastavilo, protože pomalinku začali přemýšlet o nějaké jiné taktice. Vidět, že hráči čekají na nějaké to otevření, jak na Bčku, tak na Ačku, na nějaký ten push ze strany CT, který by vyrovnal počet hráčů. Ale CT jsou chytří samozřejmě a nebudou nikam pushovat, protože ty hráči musí si přijít sami. Každopádně vidíme, že teď momentálně budou rozbíhat teda to Ačko zřejmě, pokud teda Donut zabije hráče v pitu, mají otevřené celé Ačko. A můžeme vidět jednoho hráče, který vstavuje na to Ačko. Hráč není v pitu, hráč je, ten hráč je na tom. Na ten balkoně. Hráč je na balkoně, ten je vlastně a si s tom pohlídal. Kikin ho zabíjí. A to on, to je určitě kolo. To je kolo na hračičkovi. A hračka si to pohlídal samozřejmě. A máme tady 13. kolo, jak jsme říkali. 13. kolo špatné, můžeme vidět velice špatný ekonomický stav, který nedosahuje u většiny hráčů ani 2000. Takže tady bych řekl, že určitě i ten force buy, protože jak nemáte ani ty 2000, tak nemá určitě cenu jít eko, že stejně. A vidíme aspoň jedno AKčko ze strany plníka, tak uvidíme, jestli tam aspoň někoho urve, ale tady tohle to určitě nemá být kolo na plant nebo na urvaní killu, ale určitě samozřejmě na výhru tady toho kola. Ve 14. kolo je už fakt dva koly do vyhraného zápasu, což už těsně, jo, tady vidíme situaci Storm, vidíme, jestli si to pohlídá s tím AVPčkem. Nebo tam... rádi jsou všichni nastakovaní v těch apech. Budou to vybíhat všichni najednou s tím, že ten jeden hráč teda z toho shortu bude vybíhat, ale tam vidíme Andrewa, který se to hlídá. Tam to bude mít Storm velice těžké, protože s AVPčkem proti tolika hráčům tam maximálně tak jeden, dva killy. Takže budeme vidím Juggyho, který se mu tam hlídá taky. Tak. Hráči to teda vybíhají, Juggy a Andrew se hlídají. A jste polídali pro boha 14. kolo. Tady už asi není vůbec co řešit, protože toto je samozřejmě prakticky vyhrané kolo. Nebo vyhraná mapa ze strany info od boha. S tím ale, že vlastně taky se může stát, že budou mít nějaký comeback. Stalo se, bylo tady hodně případů, co vlastně hráči třeba comebacky aj 15-0 na 16. Andrew posílá krásný kill na Kikina. Takže Pilník posílá hlavu na Juggyho. Serge teda zabíjí Donuta. Pilník posílá vlastně zpátky. Jdeme druhá, ale akorát je to krásný. Foxy krásný kill na hračičku, každopádně tady máme situáčku 1v2, kdy Storm má pouze FAMAS, není tam prakticky šance. Takže máme tam úplně minimální šance, protože tady vidíme, že strany T-čka mají VIPO. Každopádně flash, který neflashl absolutně vůbec nikoho, protože vlastně ti hráči jsou schovaní a Foxy to pohlídal a tady vidíme ten obrat. Jo, 14-10 je už trošku příznivější stav na comeback, co si budeme povídat. To 10. kolo je určitě důležité urvat a jak kvůli ekonomice stavu a taky kvůli psychického stavu hráčů.
a my můžeme tady vidět lehký force buy ze strany CT, kdy samozřejmě nemají tam vestu, jenom Andrew tam má vestu a proto ještě komu bez helmy. A vidíme tady hráč v midu, že na to vyšlo málem a máme vestu 3v3, 3v1, hračička, tady si musí ještě něco urvat, ale o, teďka dvakrát s tou hlavu, ale tady uhoří a tady tohle je unlucky, bohužel. Kurák hračička. Takže samozřejmě Echo uspůsobilo to, ještě, že urvali nějaké fragy, že mají nějaký ten buy. Pěkný celkem, mají tam 3 Mky, Famase a samozřejmě Rainbow Dash Army tam mají Vipo, což je určitě nejlepší. Uvidíme. Ne tady, že zase hráči hrajou velice opatrně až na agresitu v upper, ale tady Juggy zkusil nějaký ten open, bohužel mu to nevyšlo a dostala tím pádem otevřel cestu, ale Foxy posrčil hlavu a teroristi mají se dařit zdobit TPčko a uvidíme, jestli Andrew to tady nějak odvrátí a zandá tam nějaké pěkné fragy, ale myslím si, že tohle už bude složité. Foxy má 6 hapek, takže tohle je jako fakt nahit ze vším všudy a uvidíme. Musí do toho jít naplno, když samozřejmě Infort Boha potom budou mít špatný nákup, jestli to nevyhrajou, takže další eko a tady se fakt stiluje k nějakému tomu zaprvé saveu, protože to samozřejmě sami hráči ví o jejím ekonomickém stavu. Uvidíme, jestli se Rainbow Dash Army budou pokoušet o nějaký hunt, ale myslím si, že tam se teď nebudou pokoušet, protože ten ekonomický stav není úplně přesvědčený stranu, takže nebudou chtít zbytečně ztrácet zbraně a určitě ne Vipo. Takže vidíme, že budou tam i 3 zbraně, ale další dva hráči mají nějaké, mají kolem 2000, takže to budou nějaké SMGčka nebo pistolky, granáty a určitě příznivější stav mají teroristi, co se týče ekonomického stavu, takže mají tady určitou výhodu. Vidíme 3 hráče na Bčku, kteří jsou tam velice agresivně, hodili tam nějaké granáty fiery a ten banán. Ale jde vidět, že hráči Rainbow Dash Army si to hlídají, aby jim někdo nevyběhl do toho smoku, protože to moc dobře ví, určitě slyší kroky a jim to jasné, že tam přiletěli granátu, že určitě tam budou vypušovaní. Máme tady nějaké flashe a tohle to je, to by byly hloupí, kdyby šli na Bčko, takže jdou Ačko, vidíme jedno v putu, který posílá hlavu na Kikina, ale Juggy a máme tady situaci 4v2, tohle to byl krásný play od Rainbow Dash Army, jednete po tom, že to byl hlavně týmový play a tady Mikis ještě zkouší urvat nějaké fragy, určitě ví o tom Pitu, ale tady je to jedno. Jak jsem říkal, Infort Boha se připusuje 15. kolo a Rainbow Dash Army to budou mít velice složité, protože poslední kolo to není dobré pro ně. Samozřejmě nálada týmu Infort Boha bude určitě dobrá, protože mít 15. kolo na své straně je určitě. No celkově, myslím, že ten zvuk toho konce, toho posledního kola je určitě takové příjemné pro ně a zároveň nepříjemné pro Rainbow Dash Army. Každopádně můžeme vidět full buy ze strany, takový poloviční full buy ze strany teda Rainbow Dash Army s tím, že by mohli teoreticky něco vyběhnout s tím, že buď a nebo, protože jestli budou čekat, tak prostě oni si pro ně půjdou, oni si pro ty killy jdou, oni jsou hladoví. No, radši kouzavím trnota na midu, který tam byl hodně agresivně. Ale mi teda Pělník by si mohl vzít tu zbraň, kterou vlastně jak kdyby pustil. Tak. Udělal přesně to, co jsi řekl. Mluví se o vlkovi, vlku dělal, nebo jak se to říká. No a vlku a vlk. Zároveň. Myslím, že Biky skouká pěkně na ten banán s tím, že ale má bombu. Měl by jí dát pryč, aby vlastně CTčka neviděla, že ta bomba je teda pořád na tom. Na té straně. Každopádně teďka neopitla pozička ze strany CT, krásný je smoukle. Juggy stahuje do Bčka a za ním samozřejmě před CT jde další hráč.
ale tohle to byl určitě fake v podání teroristu a půjdu na to Ačko. Přesně tohle to chtěli a budu. A vidíme, že teroristi rozbíhají Bčko přes CT spawn. Tak krásný play, krásně zahrané ze strany Rainbow Dash Army, protože tohle to vlastně možná nebudou čekat s tím, že Sergeter posílá jeden kill na Kikina. Nechápu, ty hráči tam nabíhají jak... To je špatně. Ale neměli moc času, to jako mohli se trošku vychytat. Máme tady konec zápasu teda. Bethlehem vlastně vyhrává Rainbow Dash Army. 16-12 proti Rainbow Dash Army.